Milujeme Česko. Na cestách s Blaníkem a Miroslavem Táborským. Krásný den, milí Blaníci. Mám pro vás další podzimní výlet do přírody. Už jsem vás v tomto týdnu pozval na Šumavu a dnes to bude na opačnou stranu republiky, do Jizerských hor, konkrétně do okolí Jizerky. V této osadě si připomeneme kdysi legendární chalupu Hnojový dům a zavzpomínáme na jejího osobitého obyvatele Gustava Ginzla. Pokud chcete navštívit Jizerku, můžete dojet autobusem či autem na parkoviště pod vrchem Bukovec a odtud sestoupit do osady. Ta se skládá z roztroušených usedlostí a leží ve výjimečné krajině rašelinišť a klečí a má neopakovatelnou atmosféru. Určitě ji projděte celou až k rašeliništi. To je od roku 1960 národní přírodní rezervací na výměře cirka 112 hektarů. Předmětem ochrany jsou zde borové kleče, rašelinné smrčiny a za nejcennější jsou považována otevřená bezlesí, rašelinných luk společně s vrchovišti a drobnými jezírky. Rašeliništěm prochází 150 metrů dlouhý povalový chodníček, který vede k jednomu z vrchovišť přes louku s několika malými jezírky. Na konci chodníčku vás čeká vyhlídková plošina, která poskytuje nádherný pohled ke zmíněnému Bukovci, který svým kuželovitým tvarem představuje široko daleko dominantní vrchol. Zajímavostí je jistá nehostinnost tohoto území. Průměrná teplota zde nepřesáhne 4 stupně Celsia. Zejména v zimě nejsou výjimkou extrémy kolem minus 30 stupňů Celsia. Území je také bohaté na srážky, které průměrně dosahují 1600 mm za rok a sníh pokrývá krajinu 150 dnů v roce. Rašeliništěm protéká říčka Jizerka, kterou obklopují Vlašský a Střední jizerský hřeben. Samotnou říčku pak zdobí písečné ostrůvky. Má několik přítoků, například Pařezitý, Jílový a Safírový potok, ke kterému se příště vrátím a povím vám nejen o něm trochu víc. Zatím se mějte krásně a naslyšenou. Zdrojem informací pro tento pořad je časopis Na cestu. Využijte ho i vy. Pro dovolenou v Česku je ideálním průvodcem po málo zalidněných, ale zajímavých místech. Více na stránkách nacestu.cz. Vaše cesta po Česku může být dobrodružná, romantická, adrenalinová, prostě všechno, jen nenudná. Jsme Allegria, firma na zážitky po celém Česku.